Letos jsme na Martinovo helmu použili několik nových věcí. Do pozadí loga stínovaný stříbrno-zlatou perletí. Oproti loňsku jsme přidali trochu černý, aby tam bylo víc kontrastu. Většinou začínáme nejsvětlejšíma barvama, bílou, potom zakrajeme všechno, co musí být bílý, postupujeme přes žlutou, červenou, až se vlastně propracujeme k černý. Takže někdy i když je helma z 80% černá a jsou na ní jenom některé jako linky nebo pár pruhů ve světlejší barvě, tak my nezačínáme tou černou, protože přes černou nám nekryjou ty další barvy, takže postupně, i když je ta helma převázně černá, tak my začínáme bílou. Ta helma se někdy i mezilakuje a ten lak se zbrousí do hladka, jako na Martinovo helmě, aby se vlastně při dalším postupu ochránili ty vrstvy pod tím a taky to srovná ty hranky na té grafice, takže ta helma, když se potom zalakuje finálním lakem, tak je krásně vlastně zrcadlovitá, lesklá, bez nějakých výstupků a tak. Navíc jsme ještě použili mat a lesk, který vlastně v současnosti je to taková populární věc a vypadá to hodně dobře, hlavně na tmavých barvách. Místo barvy stříkáme na ten lesklý lak, matný lak a potom vlastně sundáme ty šablony a vyleze z toho tenhle efekt. Helmu jsme doplnili linkama, širokýma linkama zbroušeného kovu, který je v nějak měděným odstínu oproti loňsku, kde to byla zlatá. A na přání Martina jsme helmu doplnili českým lvem vzadu, který je vlastně ve stejným měděným efektu, jako jsou ty široké linky. Ten broušený kov tady v tom případě někdy používáme zlacení, kdy vlastně nanášíme přímo plátkový zlato nebo stříbro i plátkovou měď přímo na tu helmu, ale je to nákladná a časově náročná záležitost, která se na ty helmy až tolik jako nevyplatí těm závodníkům a týmům, tak my používáme speciální folii, která vlastně je tenká, takže se dá se jako zalakovat a tu folii vlastně my si obarvujeme ingoustama do toho měděného efektu a potom plotr, mašinka, která vyřezává vlastně jako folie samolepky, tak vlastně po vektorizaci toho lva to vyřeže šablonka, my to zabarvíme do mědi a pak to vlastně jako aplikujeme na tu helmu a zalakujeme to několika vrstvama laku. Takhle helma vznikala a já vám teďka ukážu, jak opravdu vypadá a pokusím se vám vysvětlit jednotlivý detaily. Tady vidíte helmu starou, ona moc stará není, ale helmu z Dakaru 2020 a tady už mám tu novou krásnou helmičku, kterou jsem viděl asi jenom dvakrát zatím. Trošku stánem, no dobře, nebudem to říkat. Tady je. Tak co, jak se vám líbí? To je paráda, co? Tak na první dobrou, když se podíváte, velmi podobný helmy, já jsem nechtěl jít do jiného designu. Proč? Protože Karel vypadá velmi stejně, skoro stejně. Kombinézy máme taky stejný, to znamená stejný design. Proto nemělo smysl jít do něčeho úplně nového, ale přece jenom jsou tam detaily, které jsou úplně jinak. Vezmu to od předku, protože předek prostě to je tvář celý helmy, když ji mám na sobě. To znamená česká vlaječka, nemohl jsem dělat jinak. Na příští rok už mám nový nápad s vlaječkou, ale ta je prostě boží. S logem Big Shock Racing na puse, tady můžete vidět, tady předešlý byl jenom Big Shock, teď je tam Big Shock Racing, náš tým. Potom Ivar je jeden z našich největších partnerů, zepředu ta oranžová je boží. Já vím, že to možná není vidět na první dobrou, ale hrozně moc ladí právě s bronzovými doplňkama, který máme různě po celý helmě, no mám teda po celý helmě. Já říkám máme, protože samozřejmě to není jenom moje práce, ale už dneska celého mýho týmu, ať už je to grafika, tak potom spoustu nápadů. Nově teda logo MM s Tuaregem, ze zhora, tady už teda mi někdo stačil poškrabat, to vypadá, ale to na Dakaru dostane ještě hodně ran. Tady Saudská Arábie, zase trošku něco jiného, když se podíváte. Jo, jsou to detaily, ale chtěl jsem něco trošku takového, řekněme, dynamického. Myslím, že to vypadá skoro jak Batman, ne?
ne, skoro. No prostě Saudská Arábie, tam musí být hrozně cool, já nevím, jestli vidět na tom záběru, ale tady je prostě lesk, to vidíte takhle, když to ošmatám, a mat. Je tady vlastně takový ten relief, řekněme, takový pozadí, ten pattern, který je vlastně i ve vlajce Saudské Arábie. Silmet, logo partnera na obou dvou stranách. Logo Big Shock je částečně zvětšený, zase můžete vidět vlastně to porovnání, takže je mnohem větší z boku. Dneska je velmi moderní záležitost zvětšovat vlastně co nejvíc loga. A jak už jsem říkal, tak jsou tady bronzové doplňky veškerý a to jak teda kolem té vlajky, tak potom tady nahoře nesmí chybět hashtag One Team. Nejedu tam sám, je to celá moje posádka, je to celý můj tým a jste to vy, všichni, kteří mi fandějí, proto hashtag One Team, ten tam prostě nesmí chybět. Ze zadu, a jak jinak než český lev, zase kompletně celý z bronzu. By the way, ten je fakt, to je opravdu dobrý detail, hrozně se mi líbí. Logo Slim Graphics, výrobce, teďka jste viděli, co říkal Petr. No a potom obrovský zase logo Big Shock na levé straně helmy. Jinak tady v pozadí, možná to není úplně vidět, ale tady v pozadí jsou taky jako jednotlivý Big Shocky, který tentokrát tady byly víc jako do zlata, tady to je trošku víc do šediva, ten efekt vlastně těch stínů, který jsou. No a potom vlastně ze zadu helmy můžete vidět moje MK, zase v lesklý versus matný černý. No, moje jmenovka na levé straně u mikrofonu a zároveň teda jsem si dovolil tady dát mou dceru Miu a její den narození, vzhledem k tomu, že bude slavit první rok, bude slavit 16.1., což je den po návratu, respektive po konci Dakaru, a možná stihnu ještě její narozeniny někdy o půlnoci večer, možná, uvidíme. Tak to je jenom taková drobnost. No a jinak, jak jsem říkal, velmi podobná helma. Já z ní mám hroznou radost, mně se hrozně líbí, prostě mám rád tyhle ty nové věci, designové prostě, které jdou ruku v ruce ve vším, co děláme. No. Tak takhle vypadá moje nová helma na Dakar 2021. Pište vaše názory, budu za ně rád, do komentářů, šup jsem s nima a na Dakaru ji uvidíte v akci. Je jí úplně škoda, já ji pěkně hned omlátím, tady takhle ze zadu, pak se vsunu pod kamion, tak tady hned ze zora, no, bude to hned. No nic, tak to je ona.